Dobře, kladívka, kladívka, pojď! Zdeněk Stromšík splnil limit novým osobním rekordem 6 vteřin 72 setin hned v úvodu atletické sezony. Proto se může v klidu připravovat na evropský šampionát. Věří, že při přímé konfrontaci s nejlepšími sprintery starého kontinentu by mohl běžet ještě rychleji. No, vše naznačuje tomu, že bych měl běžet takových 6,66 až 6,69. Chtěli bychom to určitě stáhnout pod těch 6,70. A 6,66 to už by mohlo teoreticky znamenat finále na mistrovství Evropy. Po loňské sezóně, ve které valašského sprintera sužovala zranění, mohl tentokrát bez problému absolvovat celou přípravu. A tomu dodává optimismu. Myslí si, že při troše štěstí by mohl své tréninkové úsilí zúročit dobrým umístěním. V finále na mistrovství Evropy už se počítá, že ano, a v tom finále už se může stát ledacos. O možnost vidět naživo nejlepší evropské atlety je mezi fanoušky obrovský zájem. Lístky na finálový program jsou dlouho dopředu vyprodány. Mezi diváky nebude chybět ani Zdeňkův otec, který ho k atletice přivedl. Ten chystal s ostatními členy rodiny na závody hromadnou výpravu. Chtěli jsme chystat, ale lístky jsou v podstatě pryč. Jo, takže mám možnost získat nějaký lístek, ještě uvidím. No. Ale celá rodina ne. Někdo chytá pejsky, asi já pojedu. Držet palce u televizních obrazovek budou určitě také kamarádi, se kterými nadějný atlet uzavřel sázku a splněním limitu ji prohrál. S kamarádama společné jsem uzavřel. Jednou jsem řekl, že pokud zaběhnu limit, tak jim koupím bečku piva. A limit jsem zaběhl, tak bečka bude. Na start rozběhu na pražském halovém mistrovství Evropy se Zdeněk Stromšík postaví v sobotu 7. března. Finále, ve kterém by valašský atlet nechtěl chybět, je na programu o den později.